Dobrý den, jmenuji se Jáchim Křiček a rád bych vám představil svůj semestrální projekt z předmětu BIMGA. Téma jsem nazval focení Spartakiády na stadioně Strahov a mým předmětem byl fotoaparát směna 8M, který byl vytvořen v bývalém sovětském svazu a Leningradským opticko-mechanickým svazem LOMO v roce 1970. První úlohou byla betmapa. Využil jsem prostor stadionu Strahov a vyfotil jsem postupně sebe, tribunu a fotoaparát. To se ukázalo jako dobrá strategie, protože se mi pak s jednotlivými fotkami lépe pracovalo. Nejprve jsem vyretušoval grafity na stěně, pak přidal stíny kolem sebe a následně přidal samotný fotoaparát. Pro výslednou formu jsem přidal i černobílý efekt pro historický dojem. Další částí semestrální práce byla vektorová grafika. Úlohu jsem dělal v programu Inkscape. Postupně jsem vytvořil vektorizaci obtahem, automatickou a překryvem. Zjistil jsem, že technika překryvem je nejvýhodnější pro oba objekty, což jsem dobře využil při tvorbě objektivu. Poslední úlohou byl Blender. Ten byl nejzajímavější. Výzvou pro mě byla tvorba materiálu kovu se škrábanci. Tvorba materiálu s kombinací s ostatními byla velmi náročnou, ale za to asi nejzábavnější části projektu. Možná bych si příště vymezil více času na tu práci. Zde už můžete vidět výsledný vyrenderovaný objekt zasazený ve scéně. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že vás moje prezentace příliš nenudila. Určitě budu s některými z programů pokračovat i v budoucnu.